Tuto chvíli dávám pokyn startérovi, aby odstartoval dnešní úvodní dostih cenu společnosti Tipsport pro utěné překážky čtvrté kategorie na 3200 metrů. Favoritem dostihu Wooden Indian s kurzem 2,02 k 1, druhým favoritem čtyřka Kamaxi kurz 2,77 k 1. Úvodní dostih dnešního dne byl odstartován, je to cena společnosti Tipsport. Zatím to vypadá, jako by se nikomu do dostihu příliš nechtělo. Tempa dostihu se ujímají Sardinie a Wooden Indian s necelým dvoudelkovým odstupem, potom na třetí pozici Kamaxi, následuje pak Paraka, Percy Weibel a na poslední pozici Precious Rock. Oni mají za sebou první propouštěnou překážku na první pozici. Dvojice Wooden Indian a Sardinie. Sardinie na vnitřní bariéře, Wooden Indian ve druhé stopě. Zvnějšku potom je tam Kamaxi, dále Percy Weibel a Pax Baraka. Precious Rock stále na poslední pozici. Koně poprvé v oblouku před cílovou rovinkou, mají za sebou první stovky metrů z dostihu a do cíle jim zbývá ještě zhruba 2600 metrů. Na první pozici stále nic neměného dvojice Sardinie a Wooden Indian. Sardinie vede žoky Jan Odložil, Wooden Indian amatérka Tereza Polesná. Dále dvojice Percy Weibel s Lenkou Kvapilovou z vnějšku a blíže k té vnitřní bariéře Kamaxi s žokem Lukášem Matuským, který nahradil zraněného Daniela Vyhnálka. Pak z Baraka a Precious Rock na posledních dvou pozicích. Koně se nám poprvé představují v prostoru cílové rovinky a překonali další proutěnou překážku celkem bez problémů. Zhruba 2400 metrů do cíle na první pozici je v tuto chvíli stále Wooden Indians a blíže k vnitřní bariéře je to Sardinie, ale Percy Weibel s Lenkou Kvapilovou se v tuto chvíli posouvá do čela a Percy Weibel půjde jako první na další proutěnou překážku na konci protilehlé rovinky. Lenka Kvapilová vedle Percy Weibel na první pozici, dále Sardinie, následuje Wooden Indian, Kamaxi a dvojice Precious Rock, Pax Baraka, pole uzavírá. Oni jdou tedy spíše po tom vnějším okruhu, kde jsou stavené proučené překážky. Percy Weibel ze stáje Roman s Lenkou Kvapilovou v tuto chvíli s náskokem zhruba 3 délek, před dvojicí Sardinie Wooden Indian o necelé 2 délky, za touto dvojicí potom Kamaxi 2,5 délky zpět, potom Pax Baraka a
na poslední pozici Brad Sutrock. Koně překonávají další kroutěnou překážku v oblouku, než nám zaběhnou za lesík. Percy Weibel stále s náskokem na první pozici, na dalších pozicích Sardinie, Wooden Indian a Kamaxi. Brad Sutrock se posunul na předposlední pozici a odsouvá tak na poslední místo Bugs Baraku s žokem Rostislavem Benchem. Percy Weibel za lesem s obrovským náskokem, uvidíme, jestli udrží tento náskok a tempo až do cílové rovinky, respektive do cíle. Za lesíkem propěná překážka, bez problémů, trochu tam zaustává Bugs Baraka a propadá se. Naopak dvojice Sardinie, Wooden Indian a za ní dvojice Precious Rock a Kamaxi. Ty se vydávají na stíhací jízdu vedoucího koně, kterým je stále Percy Weibel, ale vypadá to, že v tuto chvíli už Percy Weibel s Lenkou Kvapilovou pomalu přichází o svůj náskok a na druhé místo se propracovává Precious Rock s jokem Martinem Liškou. Wooden Indian v tuto chvíli třetí, Kamaxi se posunul na čtvrté místo a na pátém místě potom Sardinie, která zatím tedy v té hlavní skupince Bugs Baraka ztrácí na vedoucí pětici nějakých 5-6 délek. Oni jdou do závěrečného oblouku před celou rovinou a vedoucí pětici se nám hodně vyrovnává. Zatím Percy Weibel, dále Precious Rock, Kamaxi. Wooden Indian pole uzavírá, myslím tím tu hlavní skupinku pětičlenou, Bugs Baraka s odstupem na poslední pozici. Koně půjdou do prostoru cílové rovinky, v tuto chvíli na vyvedení Kamaxi, je tam i Precious Rock, nevzdává se Percy Weibel, tak to bude hodně dramatické v cílové rovině. Poslední proutěná překážka, zhruba 400-300 metrů do cíle, a Lenka Kvapilová padá, takže Percy Weibel nedokončí dnešní úvodní dostih. Kamaxi, Wooden Indian a Sardinie bojí o vítězství v dnešním úvodním dostihu a nakonec to vypadá, že Lukáš Matuský před Lenka Maxi v tomto dostihu vyhraje. Kamaxi na prvním místě, Wooden Indian na druhé pozici, třetí Sardinie, Bugs Baraka a Precious Rock, který měl progres na konci protihlé rovinky, nakonec na pátém místě. Máme za sebou tedy úvod dnešního dostihového dne. Úvodní dostih se nejlépe vyvedl koni číslo 4 Kamaxi. Je to třetá hnědka z dostihové stáje Pegas, svěřenkyně trenéra Dalibora Tereka, sedle s žokem Lukášem Matuským. Na druhém místě kůň číslo 1 Wooden Indian, třetí kůň číslo 2 Sardinie, čtvrtý kůň číslo 6 Bugs Baraka a pátý kůň číslo 5 Precious Rock. To je neoficiální pořadí. Po schválení doběhu budou předány čestné ceny majiteli, trenérovi a jezdci vítězného koně v prostoru malého pedoku. Pane bože, toto je hledák snů.